Víte, co má Alexa a robotek Dash společného? Z celé republiky jsme právě my v soutěži Amazonu vyhráli vybavení komplet celé Kindlotéky. Celá jedna stěna je posázená elektronickými čtečkami a tablety, které jsou nabité apkami a můžete přesně ovládat třeba našeho robotka Daše. A nebo můžete pokecat s Alexou. A když budete vědět jak, Alexa, where are we? Něco vám i ukáže. Součástí instalace je oddělení fantasy literatury, kde je na 3000 svazků. Ke čtení můžete využít stylovou odpočinkovou zónu. Martine, ještě závěr. Jo, těšíme se na vás v naší knihovně.